Únava, bolesti hlavy, zadýchávání, bušení srdce, padání vlasů, poruchy paměti, to vše můžou být příznaky nedostatku železa. Anémie z nedostatku železa je nejčastějším hematologickým onemocněním. Tělo dokáže absorbovat jen asi 10% železa přijímaného z potravin. Pokud máte podezření na nedostatek železa, navštivte svého lékaře, nechte si stanovit krevní obraz a doporučit, jak ve vašem konkrétním případě postupovat.